Opakování násobení číslem 3, strana 12, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou větší než 20 to si zakroužkuji, abych nezapomněl, vy už si zavíráte oči, protože víte, že budu diktovat příklady, které jsou zde zapsány a vy se budete snažit příklady vypočítat dřív, než já řeknu výsledek a zapíši. Tak, zavřené oči, připravení, jdeme na to. 6x3 rovná se 18. 9x3 Rovná se 27. 1 krát 3 rovná se 3. Pět krát 3 rovná se 15. 10 krát 3 rovná se 30. Nula krát 3 rovná se 0. Dvakrát 3 rovná se 6.

30. Otevřete oči. Pokud jste stíhali všechno v pořádku, pokud ne, ještě si najděte nějaká procvičovací cvičení na násobení číslem 3 no a můžete se k tomuhle videu vrátit a celé cvičení si zkusit ještě znova, jestli jste se zlepšili. No a nyní ještě větší než 20 zakroužkovat. Takže co je větší než 20? Určitě 27, určitě 30, 24, 21 a ještě jednou 30. Vždy si to všechno také ještě jednou pro jistotu zkontrolujeme. Máme to správně, takže jsme si zopakovali co? Násobení číslem 3.